Servus a vítejte. Já nejsem chemik, ale doufám, že chemické složení vody s ingoustem je stejné jako chemické složení oxidu bromu EX52. No, snad nám to řekne tenhle ten chemik, který o tom ví rozhodně víc. Kámo? Připravme se na to. Mám pro vás tu látku, kterou potřebujete. Ano, výborně. Výborně. Musel jste hodně spěchat, když jste tu takhle brzy. No, ano. To je teď vedlejší. Hlavně, že se můžu vrátit k původní variantě. Děkuji vám, mladý muži. Velmi jste mi pomohl. Nemáte za co. Doufám, že Richard nezjistí pravdu dřív, než budu za hranicemi panství. Co teď? Jo, jasný. Takže první věc, tohle, tohle a tohle. Jasný. Kdy jste naposledy viděl Williama? To už je let. To bych musel vzpomínat. Tak před 8 lety, řekl bych. Fího. Proč se ptáte? Byl u vás na panství asi před 2 lety, neviděl jste ho? Opravdu. Neviděl, nezajímají mě tyhle rodinné návštěvy. Mám moc práce. Ty vole, najednou má všichni, najednou má každý moc práce, vole. Víte, co by mohlo být tohle? Nevím. Ale je to ze stříbra. Víc vám, myslím, neřeknu. OK, tak a teď? Nevíte, kdo má klíče k mřížím té hrobky u bažiny? Chcete snad jít dovnitř? Možná. S tím vám nepomůžu. Klíče jsou jenom jedny, pokud vím. A já je nemám. Kdo tedy? Nevím, nestarám se o minulost, ale zeptejte se mé ženy, ta na to místo dohlíží. Nebo zkuste Luise, má klíče od každého zámku na pozemku. Díky, zeptám se. Jestli je má u sebe Eleanor, těžko je dostanu. Zbývá zkusit toho Luise. Vždyť ale... Nechám vás pracovat. To jako všechno? Co s tím drátem, ty vole? Počkat, takže tady, tady už asi nic... Ne, počkat, nejedno. Tam bych se stejně nedostal, moment, i když... To je fuk. Takže, já teďko potřebuju... za Luisem. Tak, to prčic, pardon. Potřebuju za Luisem. A jestli třeba náhodou... Ale zkusíme, já s ním nepokecám, počkat, ale blbost. Moment. Trávník. Posekaná tráva voní všude okolo. Posekaná tráva. Jasný. Novida. Tak pojď, kámo, jdem se podívat, co to s tím dělá. V pohodě, v klidu, cekej si jak dál chceš, já jsem tady, abych se pokochal výhledem a vonící trávou. Nefunguje to. Nefunguje to. Nasral se. Dobrý, tak. Já teda zkusím, hele, jako není to úplně košer. Podívejme, svazek klíčů. Na chvíli si je půjčím. Beru, jasný, dělej, šup, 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 šup. Tam to bude, ty vole, zase nějaký hlavolam, ty vole. Tam bude zase nějaký, i když nemusel by bejt, že poslední co, i když počkat, ten William v té hrobce nic nenašel, ale... Počkat, já bych měl třeba vrátit, ne, ty klíče, aby si ničeho nevšiml. Kruci. Tohle je místo, kde hledat. Cítím to. Klíč nemůže být daleko. OK, tak já se asi odsuď...
Kruci... To je jedno, kašlu na to, jdem hledat, snad to nezjistí. Takže, co pak máme tady? Svíčku, hrobku, aha, tady jsou nějaký polámaný kamenná miska. Další... Miska je prázdná. Počkat, nápis. Vejne, nic mi to neříká. Nejsou to ty. Odire? Ale... Nic v ní není. Malite. Možná latina. Miska je prázdná. To prdele. Jo, počkat, tady máme kamennou hrobku. Nevidím žádný nápis ani jméno. Nápis se už asi rozpadl časem. Počkat, zámek. Kamenný zámek. Zvláštní. Možná to je jen symbol vytesaný na kamennou desku. Moment. Kurva. Počkat. Ne. Tak moment. Kamení, možná to je... Ty vole, já potřebuji... tady to nic není. To znamená tady... OK, já potřebuju... Do prčic. No, jenže já nemám nic teďkonc v tuhle chvíli. Tak, já se jdu podívat. Hele, uvidíme. Jestli třeba tam bude nebo nebude. Já hlavně nemám ale nic, co bych... Kurva. Do čeho bych napustil vodu? Stačí jen otočit a zatím nepotře... Tak se kouknem, jestli tam je. Kruci. Kruci. No, uvidíme. Můžeme si promluvit? Co chcete? Našel jsem... Vypadá to, že dnes máte smolný den. Jak to myslíte? Nejdřív zvonek, teď motor sekačky. Alespoň mám co dělat. Už jsem to stejně chtěl někdy se řídit. Myslím, že půjdu. Kurva. Co bych mu řekl, kdyby mě... Já tam potřebuji vrátit ty klíče. Tak něco. Podíváme se. Podíváme se teda do vily. Nebo zkusíme si Eleanor. Eleanor nám něco řekne. Nebudu vyrušovat. Kurva. V tom případě jsem v prdeli, vole. Já myslel, že... Počkat. Tady to vypadá, že... Voda je docela čistá, žádné řasy a bahno. Připomíná mi naše nešťastné jezírko. Voda je docela... Co bych tam hodil ty klíče jako důkaz, že... Nebo jako... že je ztratil. Jo, prostě si řeknu... Ale já je neukradl, ty se ztratil, kámo, vypadli ti tady ve fontáně nebo do fontány, když jsi nabíhal nebo nabíhal. Potřebuju něco ještě. Nic užitečného už tam není. Počkat, klíče, to je dobrý nápad. Ty vole, tak jdi do hajzlu. Tak ti to zaplatím, tak nic, vole. Tady máme zpátky na rozcestí, tady teda nic není. Takže, jdem se podívat teda do té hrobky. Jestli... Jo, pravda. Počkat, já jsem byl... Jo, dobrý. Počkat, to znamená, že ta hlína musí... Tady taky nic není, že ne? Tamhle nic nenajdu. Myslím si, že nic nenajdu tady. Takže jdeme ke kapličce. A...
tady. Zvláštní. Prčic. A počkat. Ty vole, myslel, že ale... nevadí. Takže jdeme do té hrobky. A teď co tady ale, ty vole? Já myslel, že... To prdele. No tak. Aha. Počkat. Moment. Hej, moment. Já nemám tu kouli, ty vole. To prdele. Kamenný zámek. Zvláštní. Možná to je jen symbol vytesaný na kamennou desku. Ty vole. Moment. Tady potřebuju deník, ale dělo hajzlu. Potřebuju deník a tady. Také jsem našel zvláštní, nejspíš ceremoniální předmět, když jsem se jí dotknul 7. Bojím se dnešního večera. Ano, lidsk, co se to sem snad, ne, to odmít. Tak počkat, že to bylo... První z odpovědí je, jak pochmurně ironické, snažil jsem se v té text pohy zapsat. Aha. Prdele. Tyhle, tady mi to moc nepomůže, vole. Počkat! Už vím. Teda možná. Možná už vím. Tak, já potřebuju sem, tady a tady. Tady je ten deníček. Nic odsud nepotřebuji. Vem si ten deník, ty smrade! Nevidím nic zajímavého. Nic odsud nepotřebuji. Kurva. Ty vole. Tak to jsme pěkně v prdeli. Už to vyhaslo. Už to vyhaslo. Konvice už celkem vychladla. Už to vyhaslo. Konvice už Tady mi to úplně nepomůže, ty vole. Jestli já nepotřebuju... Můžu se s ním promluvit. Ještě o něčem. Promiňte, můžu se vás na něco zeptat? No, tak možná, že to funguje. Ano. Ve ine odire malite. Nevíte, co by to mělo znamenat? Možná latina, zní to jako nějaká jména. Dokážete to přeložit? Není to sice z mého oboru? Ale když mi dáte nějaký čas, někde to najdu. Díky. Zeptám se tedy později. Nechám vás pracovat. OK. Tak, už to máš? Nebudu ho rušit. To prdele. Počkat, tady něco. Určitě bude plný nejrůznějších chemikálií. Nebudu ho otvírat. OK, počkat. Takže pryč. Zpátky. Už to máš, kámo? Máte chvilku? Moment. Ty ono to možná bouchne do ksichtu. Tak mluvte. Víte už, co znamenají ta tři slova? Ještě ne. Chvíli mi to potrvá, musím ještě něco dodělat. Vrátím se později. Kurva. Nechám vás pracovat. OK, no, tak ještě jednou. Teď už to bude mít rozluštěný.
Chci se vás na něco zeptat, Richarde. Hned to bude. No, uvidíme, no. Možná, že to takhle fungovat nemá. Poslouchám. Víte už, co znamenají ta tři slova? Ještě ne. Vrátím se pozdě. Tak já ještě... Nechám vás prat. Něco musím udělat. Počkat, tady možná... Ne. Má prát. Ty vole, já nevím, jestli tady musím něco udělat, nebo ne, ale já už nemůžu nic, ty vole. Prdele, tak zkusíme vyjít ven. Tady něco musí bejt, ty vole. Zvláštní. Takže nemám tu kouli, ty vole. Jsem tady, já potřebuju. Kamenný zámek. Možná to je... Ty vole, to je divný. Dobrý, máme teda odemčeno. Já se zkusím podívat ještě zatím. Zatím Luisem. Ten by mi mohl něco říct. Ale... Počkat, vodu. Potřeboval něco, do čeho to napustím, ne? Starý zahrady, tady nic není. Nechám ho prat. A tam mi nic neřekne. Ne. Připomínám. Ne, nic. Dobrý, takže já zkusím ještě tady. Tady si myslím, že... Tady prostě nic není. Nebudu vyrušovat. Tak, tady teda nic nemáme. To znamená, tady je mi to úplně k hovnu, tato část. Tady sice máme fontánku, ale to asi úplně zatím není potřeba. Tak, já zkusím se podívat semhle. Ale tady mi to taky nepomůže. Já si nejsem úplně jistý, jestli... Tady nic. Tak. Ne. Tak tady asi taky. Počkej, ty vole, takže to je červený pořád ještě. Nic užitečného už tam není. To znamená, že já nemám nic, co dělat, ty vole, tady. No, myslel jsem... že mi to pomůže. Tak to zkusíme, jako prošel jsem tam zpátky. Já nevím, jestli tady ještě něco můžu dělat. Asi ne, zkusíme za ním. Tohle to bude hodně blbý. Můžu vás... Mám dost práce, tak mluvte. Přeložil jste ta tři slova? Ano, možná to nebude úplně přesné, ale dávají celkem smysl. První je zřejmě jméno dávného irského boha sváru. Druhé bylo složitější, ale myslím, že jde o jméno druidské bohyně úrody. Třetí bylo naopak snadné. Je to staré jméno boha vodstev světa. Zajímavé. Děkuji vám za čas. Nemáte sač. Bylo celkem zábavné projít si zase slovník. OK. Počká, a co? Vím o vás z výstřižků starých novin, že jste se jako vědec zabýval krví savců. To už je dávno. Dnes se zabývám výhradně elektrochemií. Něco bych od vás potřeboval. Pomůžete mi? Ode mne? Co by to mělo být?
Nevím, jak to nejlépe vysvětlit, proto to řeknu rovnou. Potřebuji asi decilitr krve. Cože? No to se opravdu nedá zrovna normálně vysvětlit. Máte tu různé chemikálie a všechny možné látky, tak mě napadlo. Že tohle budu mít taky. Vlastně, počkejte, něco bych pro vás měl. Zbylo mi to z dřívějších testů, mám to tady v mrazáku. Decilitr by tam měl být. Takže mi to dáte? Je to celé vaše. Vemte si to, ať už je to k čemukoliv. Kdybyste jí potřeboval víc, nebo třeba lidskou, tak ta mi zrovna došla. Velmi vtipné. Nechám vás pracovat. OK, takže. Jdem se teda podívat. Počkat, bůh sváru. Bůh úrody a bůh vody, nebo něco takového, ne? Má práci. Tak jo. Takže v tuhle chvíli já teda můžu... On tam půjde a řekne, že to vychladlo, vole, určitě, vole, pošuk. Konvice už celkem vychladla. Aha. Aha. Už to vyhaslo. Tak jo. Počkat, máme teda něco v té konvici, nebo ne? Takže... Konev na vaření vody. Moment, konvice s vodou. Podchlazená krev, kterou mi dal Richard. Tak, a já potřebuju ještě... úrodu. To znamená, že bych mohl od toho Louise získat trávu. Nebo něco takového. Stačí jen otočit, zatím nepo... tak nic. Tak, potřeboval bych... Tady, Louise. Potřebuji od tebe trávu, kterou si nasekal. Nechám ho pracovat. Kruci. Do prčic. Možná zkusím do vily. A že bych potřeboval, já nevím, dejme tomu ovoce, jabko, třeba jenom jablíčko. Nebudu vyrušovat. Krucifixa, pod... Celá je vyřezená z tmavého mahagonu. Na výku je šachovnice jen z 9 poli. Nebudu vyrušovat. Do prčic, jak to že? Moment. Moment. Peníze. Že by to bylo takhle snadný. Tady totiž nic není. Tak počkat, tady zkusíme teda fontánku. Voda je docela čistá. Tak nic. Tak to zkusíme, no. Hele, zkusíme. Ty vole, co to tam bude? Nebo krev? OK, hele, já si to uložím. Já bych si to asi uložil. Pro jistotu. OK, pro jistotu to teda uložíme. Dáme si 6. OK, máme teda uloženo. Máme teda uloženo. Tak. OK. Krev teda semhle. A je. Nalil jsem do misky krev. Svítí to. Tak, tady dáme vodu. A úroda. Tyve, co to může být jako? Nalil jsem do misky vodu. Hm.
Tak tohle. Tak nic, ty vole, do prčic. Tak stříbro. Kurva. Jsem věděl, že to nebude tak snadný, ty vole. Tak prášky. Tak peníze. Prdele. Tak oheň. Do prčic. Ty vole, kde bych našel, ale... Počkat, tady něco. Hlínu! Zvláštní. No jasně, ty vole. A... No vydá hlínu. Tak, pojedej tam tu hlínu. Uhni, vole. Tak. Rozsvítí se i ten třetí? Jo. Nasypal jsem do misky hlínu. Něco slyším. A jej? Ne! Prdele! To je super, ty vole. Do pr... To zna... Hej, počkat. To znamená, tohle musí být tady, tohle musí být... Moment, vole, 1, 2, 3, 4, 16. A mám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 znamení zvěrokruhu, jo? Kurva, tamhle musí být, to jsou váhy, ne, tohleto? Prdele, vole. Jo, počkat. Co když to bude jenom... Si myslím, že nebude takhle jednoduchý, ty vole. To si myslím, že takhle jednoduchý nebude, ty vole. A, počkat. To říkám, ty vole. Fuf. Počkat, tady teda musí být tohle. OK. Tady musí být nic. Tohle musí být prázdný teda. Tohle je beran. Tím, že já nevím, ty vole, do píči. Beran, bík, skopec, ryby, ty vole. Jo, počkat, ryby jsou tady správně. A děláš si srandu, píče. Mám vědět, co je kde, ty vole. Prdele. Jo, tohle je teda správně, jo. Takže počkat. To znamená tady. Tohle jsou váhy, ne, vole. Prdele. Do píči. Hele, tak tady fakt jako nevím, ale... Tohle si myslím, že jsou váhy. Nebo blíženci. Ne, blíženci jsou tohle. Ale ty jsou... Počkat. Kurva. Ne... Moment. Tohle teda takhle, OK. Tady musí být tohle, OK. Tady to musí být prázdný. Tady na tom... To si děláte prdel, ty vole. To znamená... Já si myslím, že to jsou znamení zvěrokruhů. Akorát, že vůbec nevím... Počkat, tohle jestli, že tohle jsou... Ne, tohle jsou blíženci. Tohle je co? Tohle je beran.
Bík z kopec, to prčič! Já se poseru. Jako tohle fakt, jako jste si nemohli vymyslet něco lepšího, ty vole. Třeba jedničky nebo čísla, vole, do píči. Ty pič, no tak tohle nevím, ty vole. Tohle si myslím, že tady to ukončím. Nebo takhle, já to uložím. Ukončím to, protože... Počkat, já potřebuju dostat... Já to tady ukončím. Protože... Ale já jsem idiot. Já potřebuji dostat... Ty vole, já si tady s tím budu jako muset vyhrát a já vůbec nevím hlavně jakým způsobem, takže já se budu muset fakt podívat na nějaký, ne návod, ale hele, ty planety jsem taky řešil z encyklopedie, takže do prdele. Ty planety jsem taky řešil z encyklopedie, takže si myslím, že by v tom problém být neměl. Ale... Tak... Ty já vůbec nevím. Já hlavně vůbec nevím, co dělám. Jak to, že se to zas posunulo do prdele úplně do hajzlu? Počkat, restart. Restart, vole. Můžu to nějak restartovat? Nemůžu, ty vole. Kdybych aspoň věděl, ty vole, tohle je beran, bík, blíženci, počkat moment. Moment. Hlavně mám teda čtyři, nebo takhle. Raz, dva, tři, sedm z patnácti. No ty píčo, to bude průser. No nic, v každém případě já to jdu. Já si jdu najít někde, ne návod, ale jdu se kouknout, jakým způsobem funguje, nebo je ten zvěrokruh. A uvidím, jestli se podle toho nezařídím a pak bych se sešel, nebo pak bych to zapnul, až to bude hotový. Jestli to teda bude fungovat. No, v každém případě, tohle bude mega pruser, protože o tomhle tom vůbec nic nepíše. Můj Strejda nebo Strejda je William, nebo asi jo. Takže já jsem úplně v hajzlu. A podíváme se na to v příští epizodě. Doufám, že to teda do příští epizody nějakým způsobem zvládnu. Počkat, já tam potřebuji tohleto. Že to nějakým způsobem zvládnu tady rozházet. Moment. Ne, takhle. Tak, co když třeba stačí jenom mít... To není špatný nápad. Tohle teda mám správně. Ne, nestačí, vole. Tohle mám správně, tady to mám správně, tady to mám správně, tady to mám správně, ale nestačí to. Takže já na to kurva mrdám. Jdu se podívat do nějaký encyklopedie. Kamenný zámek, možná to je... Jakým způsobem jdou po sobě ty znamení a pak se uvidí. Takže, díky moc. Já jdu hledat teda znamení a zase u příští epizody. Samozřejmě díky moc za každý palec nahoru, odběr, komentář, moc si to ocením, takže díky a mějte se. Servus.